Já už jsem zmínila, že jste těsně po revoluci pracoval v managementu tajné služby a byl také předsedou lustrační komise. Vy jste také napsal pro encyklopedii špionáže velmi podstatnou stať, jak se tehdy transformovaly tajné služby, a z toho vyplývá, že vy máte opravdu velmi hlubokou znalost těch služeb i jejich mezinárodního propojení. A vy jste právě tady v tom materiálu upozorňoval na úzké vazby všech bezpečnostních složek na KGB, což byla sovětská obdoba naší STB, a na GRU, což byla sovětská obdoba našeho vojenského zpravodajství. Nyní, pokud se nemýlím, ta GRU ještě existuje v Rusku. Jeden z vašich soupeřů, Petr Pavel, studoval v letech 1988 až 1991, tedy v době, kdy Československo bylo členem Varšavské smlouvy, vojenský zpravodajský kurz. Z vašich zkušeností, přicházeli lidé z takových kurzů právě do kontaktu s KGB nebo s GRU? Tak pan generál Pavel byl příslušníkem zpravodajské služby generálního štábu. Ta služba jako jedna z mála tajných služeb tady u nás nebyla součástí STB, ale bylo to kvůli tomu, že byla v podstatě nejenom metodicky, ale přímo podřízena právě tomu GRU. Takže a já jsem právě jako předseda lustrační komise řešil ty případy, které se těch lidí, kteří byli zapojeni v té zpravodajské službě generálního štábu, protože oni byli důvěrníky vojenské kontrarozvědky. No, jak byli ti stébáci a ten režim paranoidní, tak aby nad nimi měli kontrolu, tak je de facto svým způsobem teda dekonspirovali, protože každý ten rozvědčík, který byl poslán ven někam na ambasádu, tak byl zároveň zaregistrován jako důvěrník vojenské kontrarozvědky. A když přijel na dovolenou, tak si ho ta kontrarozvědka zavolala a vyslýchali ho, nebo vytěžovali ho. A vůbec se ho neptali na to, co tam venku dělá, ale ptali se ho na to, jak se chovají jejich kolegové na těch ambasádách. Čili je nutili, aby donášeli na ostatní diplomaty. Ano, ale já se teď ptám přece jenom na to období, kdy generál Pavel studoval. On ještě nebyl nikam vyslán. On studoval právě někdy, nejdřív říká na komunistického špiona, pak říká na demokratického špiona. No, tak jestli i při tom studiu přicházeli ti lidé nějakým způsobem do kontaktu s těmi sovětskými tajnými službami. Víte, já se ptám i o to, že pan generál v uplynulých dnech zveřejnil na své tiskové konferenci, že určitě přijdou na něj nějaké, nebo mohou se konspirátoři snažit na něj dopravit nějaké materiály z Moskvy. Záleží na tom, za jak perspektivního budoucího špiona ho považovali. Pokud jako měl dobré reference, tak bych tam nějaký přímý kontakt nevyloučil, ale jako asi se to prokázat nedá. A na jakékoliv materiály, které by se tvářily, jako že přichází z toho Ruska, tak bych moc nesázel. Na to jsem tam byl dost dlouho, abych věděl, že málo kdo umí tak dobře falšovat materiály jako bývalí příslušníci KGB a tajných služeb v Rusku. Pane Bašto, vy jste v té své stati kritizoval transformaci tajných služeb, že neproběhla úplně profesionálně, a s tím, že byla učiněna chybná rozhodnutí, která právě v té koncepci kontrarozvědky a v její činnosti pocítíme až za několik let. To jste psal v roce 1993. Stalo se to a trvá to i do dneška? Bohužel, jako ano, akorát tam došlo k jednomu posunu,
který jsem tenkrát předvídat nemohl, ale to souvisí s takovou obecnou atmosférou, kdy de facto jako dochází k privatizaci těch tajných služeb v jistém smyslu, nebo aspoň docházelo, občas to vyplave, občas se o tom mlčí, protože jako za státní peníze prostředky jsou získávány utajené informace, třeba z odposlechů, a pak narazíte na to, že třeba ty ekonomické informace někdo, které byly získány jako na základě povolení soudu a další věci, což z tohoto pohledu je naprosto v pořádku, a pak se někdo snaží prodat třeba konkurenci toho, té firmy, kterou takhle sledovali, nebo těch lidí. A to je jeden z takových symptomů naší doby, kdy prostě ten morální rozvrat zasahuje všechny, takže proč by nezasahoval také ty tajné služby? Jedna věc je morální rozvrat, ale druhá věc je plnění úlohy té tajné služby. Já teď budu citovat z vašeho materiálu. Tajné služby manifestují naši státní suverenitu, tedy naši schopnost kontrolovat a ovlivňovat dění na vlastním území. Pokud se toto neděje, nutí to služby jiných států, aby se v takové zemi chovaly jako na svém teritoriu. Tak jak jsme teď my na tom? Manifestují naše tajné služby národní zájmy, národní hrdost, anebo je to tady rejdiště tajných služeb států úplně jiných? Jako tohle, konec konců, když se podíváte na to, co probíhalo v roce 21 kolem Vrbětic, ta redukce ruské ambasády na tu úroveň, a to, že celou dobu se tady naprosto mlčí o tom, že by to mohly fungovat také jiné služby než teda ruské nebo čínské, tak je jeden z dokladů toho, že tuhle úlohu ty tajné služby neplní. A taky si všimněte, že na rozdíl od mnoha jiných zemí tady ještě nikdy neproběhl žádný soudní proces s dopadeným špionem. Ve prospěch kohokoliv. V souvislosti s volbou prezidenta, pokud byste uspěl, jak vy byste se postavil k tajným službám? Protože už jste řekl, že jako nejvyšší velitel ozbrojených sil byste třeba bránil mobilizaci, nebo jenom když by byla naše země napadena. Co byste mohl dělat jako prezident v souvislosti s tajnými službami? Protože některé jsou podřízené ministerstvu vnitra, některé ministerstvu obrany. Je to trošku nepřehledné. Tak za prvé je to nepřehledné, za druhé v některých věcech zůstáváme na úrovni právě toho předchozího totalitního režimu. Dokonce ani v Ruské federaci, ani nikde jinde není rozvědka součástí ministerstva vnitra. Ono, je to takový paradox, že už samo o sobě vnitro a zároveň má rozvědku, která má působit v zahraničí. To je jako tady je vždycky nebezpečí, že když už má ministr vnitra pod sebou ještě jednu tajnou, nejenom policii, ale ještě takovouhle tajnou službu, tak by ta služba také mohla dělat něco víc doma, než by měla. A takže Úřad pro zahraniční styky a informace, bývalá první zpráva STB, zůstává součástí ministerstva vnitra, tak jako to bylo před listopadem.
A musím se přiznat, že už jako ministr vlády, jako když jsem byl ve vládě Miloše Zemana, jsem se snažil tohle změnit, ale nepovedlo se mi to. A jako prezident tady, jak byste se snažil tu situaci nějak změnit? Jako prezident bych tohle samozřejmě nemohl změnit, ale mohl bych udělat jednu věc. Prezident má právo ty služby úkolovat. A jak by vypadal první úkol, pane poslanče, prozradíte? Tak například bych se zeptal na to, jako proč je možné, že je bývalý náměstek ředitele úřadu pro zahraniční styky a informace trestně stíhán za škodu, která je odhadována na stovky milionů korun. A jak k tomu vůbec mohlo dojít a jak byly dořešeny ty věci těch podezření, že některé informace získané tajnými službami byly prodávány někomu, komu to nepatřilo. Pojďme nyní k vaší volební kampani. Vy říkáte často v rozhovorech, že se soustředujete na podporu vlasteneckého politického spektra a mimoparlamentních stran. Také říkáte, že je to zhruba 70 různých stran a uskupení. Řekněte, jakého jsou politického směřování? Je tam například i KSČM, i třeba Svobodní? Jak vypadá to politické spektrum? No, mně se jako velice líbilo, to je ze včerejška a je to přesně konstatování toho, o co usiluju a co se zdá, že se mi povedlo. Já jsem všem těm, protože jsem se s těmi lidmi setkával, jednám s nimi, znají mě kvůli mé publicistické činnosti a i z dalších příležitostí, tak teď jsou všichni jako spokojeni s tím, že konečně mají důvod se spojit. Takže poprvé od vzniku České republiky se shodli na jedné věci. Od leva doprava na mé podpoře. A já vždycky vysvětluju, že je to vidět i symbolicky. Já jsem třeba udělal seminář v Poslanecké sněmovně, který byl věnován otázkám demokracie. Měli jsme tam tři panely. První panel byl věnován cenzuře a vlastně omezování svobody slova a dalším věcem. Druhý panel tomu, jak zákony, které přijímá pětikoalice, zejména pak snahy o změnu volebních zákonů, jako třeba korespondenční volba a podobně, mohou ovlivnit budoucnost demokracie v České republice, přeloženo, mohou zlikvidovat demokracii a učinit z nás navždy stát, ve kterém prostě bude jedno seskupení, pěti nebo šesti koalice, třeba i s tím ANO, a které už nikdy nepřipustí nějakou změnu režimu. A třetí panel byl věnován tomu, jak náš vstup do Evropské unie změnil naši suverenitu téměř k neexistenci. A když to tak vezmu, tak akorát jak jsem seděl, tak prostě jsem tam měl zástupce odleva až doprava. Takže tam třeba o cenzuře vyprávěl profesor Petr Drulák, který je jednoznačně levicový sociální demokrat a přesvědčen levicový intelektuál. Mezi tím seděl třeba Zdeněk Koudelka z Trikolory a někteří další. A úplně napravo byl Libor Vondráček, předseda Svobodných, a vedle něj pan doktor Břicháček z Institutu Václava Klause. A stejným způsobem vypadalo obecenstvo. A nejzajímavější na tom bylo,
že všichni, kteří tam přednášeli, se shodli, protože najednou prostě ta alternativa, vlastenci pochopili, že to tradiční horizontální rozdělení politiky na levici, pravici už neexistuje. Teď máme vertikální, kdy jsou teda ty normální lidi proti těm progresivistům, globalistům a já nevím, jakým těmhle nahoře. Takže už je to zase, bohužel, my a oni, ale to je docela dobré východisko do prezidentských voleb, protože tím, že jsem zůstal jako jediný kandidát, který navíc slibuje věci, o kterých ti ostatní nemluví, jako třeba, že budu-li zvolen, odvolám Fialovu vládu, a deklaruji a vlastně můj život to potvrzuje, že patřím k lidem, kteří nikdy před problémy neuhýbali, tak to dává tu možnost. Já se přiznám, že to byl jeden z dotazů, které jsem chtěla položit jménem diváků, ale já tady tak po očku dívám se do těch papírů, do těch dotazů, které nám poslali diváci a musím zkonstatovat, že jste řadu z nich prostřednictvím právě těch vašich vyjádření řekl. Vyjádřil jste se k Fialově vládě, vyjádřil jste se k alternativě, vyjádřil jste se ke konfliktu na Ukrajině i k tajným službám. Takže já vám mnohokrát, pane Bašto, poděkuji za návštěvu ve studiu, za rozhovor a ať se vám dobře daří. Děkuju. Děkuju. A děkuju za pozvání a za zajímavé otázky. Děkujeme.